Technika vyškrabování vzoru, zvaná též rýsování, rézování nebo gravírování, je typická pro velkou část Slovácka. Na území okresu Hodonín je rozšířená v okolí Strážnice, v podlužáckých obcích okolo Hodonína a na celém Kyjovsku. Od jiných technik se liší použitím ostrých předmětů, jako je například ocelový nůž, trojhranný pilník, břitva nebo čepelka zasazená do rukojeti, a těmi se pak vyškrabují rostlinné motivy do předem tmavě obarvených vajíček. Vyškrabováním a stínováním jednotlivých motivů se dosahuje určité míry plasticity, která je jedním z osobitých charakteristických rysů každé malérečky. Technikou vyškrabování zdobí kraslice paní Poskerová ze Skálky a paní Mikušová z Hodonína. Jmenuji se Drahomíra Poskerová, jsou tady od Kyjova z malé dědinky ze Skálky. Zabývá se rýsováním vajíček, dělala to už moja babička, která se jmenovala Anna Kopřivová. Po ní to zdědila její dcera Františka Robková. No a po Františce Robkové jsem se to naučila dělat zase já sama. Bílý vajíčko mám očištěný, no a pokusím se to nabarvit. Dřív se to dělávalo s tím chumelkem, jako z té vaty, my jsme tomu říkávali cumel. No a teď se to natře, celé to vajíčko dokola a dá se to usušit a až to uschne, tak se to barví ještě podobně. Mám vajíčko už pod těch dvou nátěrách, no a teď se to vezme do ty hadýrky, vezmu si, říkáme tomu mi rýsovák. Tak si vezmu rýsovák a začnu rýsovat. Mám narýsovaný vajíčko zhruba a až je to celý vyrýsovaný, tak se to jako vyplňuje. Vyškrabuje se to na bílo, celý to vajíčko. No, vzorky si vymýšlám sama z hlavy, co mě napadne. Jmenuji se Marie Mikušová, jsem rodačka ze Starého Podvorova. Nyní bydlím ale již hodně dlouho v Hodoníně a kraslice zdobit mě naučila moje maminka. Než začnu vyškrabovat, tak si samozřejmě tu kraslici musím trošku připravit. Rozhodně musí být pouze bílé vajíčko, nesmí být nažloutlé. Musí se takzvaně odmastit, to znamená oprat v octové vodě, dobře vysušit. A pak se musí speciální barvou dvakrát nebo i třikrát natřít. Barva se skládá z technického líhu, z fuchsinu a ze šelaku.
Jakmile přistoupím k vyškrabování, tak si vezmu buď papírový, anebo textilní ubrousek a začnu vyškrabovat. Většinou mám nějakou inspiraci, co asi tam chci nakreslit, a když ne, tak si vezmu na pomoc maminčin sešitek, kde teda většinou si vyberu nějaké kytičky nebo získám nějakou tu inspiraci. Mám jako většinou vždy inspiraci, když začnu, tak to dokončím samozřejmě. Toto například jsou opravdu jako ornamenty slovácké, ale jinak ráda vykresluju skupinku všelijakých kytiček a se skládám to tak, aby se to hezky zaplnilo. Aby se to líbilo.